Vás tady u dnešního videa, jak můžete vidět, jsem tady já. Já chci dneska vyjádřit, dámy a pánové, dneska chci říct o těch firmách, co se mi ozvaly. Dámy a pánové, firmy, kteří se mi ozvaly, nebo takhle perspektivně se mi ozvaly, že tím, že mi chtějí pomoct z YouTube, většinou můj největší názor je v tom, že kdyby chtěla firma, tak mi s tím velice, velice pomůže s tím YouTube. Já teď nechci zveřejňovat nějakou firmu, nechci tady dělat nějakou reklamu, ale prostě, kdyby firma mě podpořit, tak mě tím podpoří a nemyslím si. Už se mi ozvaly asi dvě firmy další, kteří by měli zájem o mě a takovýhle točení a je to zajímavý a takový. Vždycky po každý mi řekne, že mám zajímavou jako tvorbu. Vždycky se mi říkali, po každý ta firma říkala, dělej to dál, toč to dál. To sice je sice hezký, dámy a pánové, ale já chci vědět, nebo já chci, aby mi ta firma sama pomohla. A ne, že mi tady bude někdo laškotovat a nechci tady dělat opravdu něco záměrného. O jedné firmě vím, že by mi třeba s tím pomohla, ale musím mít 2000 odběratelů, což já to vím. Ale tady nejde o to. Kdyby ty další firmy chtěly, tak mi s tím i daleko pomůžou. Což já si myslím, kdybych udělal jim takovou propagaci nebo takhle, tak by si myslím, že to mělo velice velký účinek, kdyby mi s tím někdo pomohl. Než když mi tady nakecá nějaký žvásty, nebo s prominutím, že to takhle řeknu. Já nechci nikoho tady obviňovat, nechci tady dělat pro firmu nějakou reklamu, nechci jí tady nějak nadávat, co se týče o toho, nechci takhle. Ale chci říct svůj názor k těm firmám. Já vím velice, že mi chtěli pomoct, vím, že chtějí mi pomoct tím způsobem. Vím, že mi tady říkají lidi spousta, dělej to dál, toč to dál, firma se ti ozve a takovýhle. To je sice hezký, což to se mi velice líbí, jako že o mě je nějaký zájem, ale já potřebuju nějaký záměr. Já potřebuju, aby si mě třeba pozvali sami do nějaký k té firmě a řekli, hele, my ti na základě toho pomůžeme, udělej tohle video, natoč tohle video, přesně tyhle instrukce, tohle, tamhle udělej tyhle ty věci. Když mi uděláš video, udělám ti takovou velkou propagaci, nebo když ti udělám tyhle věci určitý, tak ti udělám tuhle propagaci. A to já bych chtěl záměr. Já bych chtěl, abych těm firmám i pomohl, i v sobě si pomohl. Takže teď už vážně, jako vážně, teď to chci dát na YouTube, protože opravdu se mi děje to, že mi napíšou, dej mi jakoby vědět, jako řeknou, hele, natoč tohle video nebo tohle. Já natočím video. Já můžu natočit video takhle, ale já chci nějak postup, já chci víc od těch lidí, aby se snažili, nebo ty firmy, aby se snažili něčemu dovíst do prčic. Chci, aby se na to všichni podívali, ty firmy, co mě koukají na mě. Chci vidět na toto video nějakou reakci. Nechci tady nic jako špatného říct, ale chci
vidět další jakoby rozvoj, další rozvoj. Nechci tady ze sebe dělat něco buchy, co, ale chci další rozvoj pro ně. Nebo pro mě tak spíš víceméně. Firma je hezký, že se mi ozve. Každákoliv firma se mi může ozvat, ale chci od nich to lepší, jako že se mě někam pozvou. Tak bych to chtěl. A říct, hele, udělej toto video, když mi splníš toto video, tak já tě na základě toho třeba propagnu, nebo budu propagovat. Tak bych to chtěl. Spíš víceméně. Ale to je jenom můj názor, jako nemyslím si o nic, žádný firmě si nemyslím nic špatného. Jak říkám, nedělám tady propagaci nějakou, nechci dělat tady propagaci. Každá firma ví, nebo ta firma ví, že by se měla zaměřit i spíš i mi pomoci s tím spíš nicméně. A jinak chci tenhle ten záměr. Říkám, opravdu chci, aby si mě třeba pozvali. Tak, to myslím doopravdy. Takže se mějte. Doufám, že se vám toto videjko bude líbit. Řekl jsem svůj názor, nechci tady říkám propagaci, nedělám jim žádnou, nechci dělat ani záměr, chci jenom, aby si ty lidi nebo ten dotyčný ty firmy uvědomili, že by mi s tím mohli pomoct. A jinak se těším na další video, zatím dejte palec nahoru a jinak se těším, zatím ahoj.